zeleném světě. Hlaste se mi! Kotlár. Generál Kotlár. Nebo plukovník Kotlár. Kotlár Laco. S rudým přesvědčením. V americký, větě? Ne, se druhou majore. Máte bohuské šťastě. V nesmrtelné komedii. To udělá náš dobře známý samopal vzor 24, když ho ponecháme na větru a dešti? Zrezavý, ne, vole. Zrezavý, správně. A co hlavně? No koroduje mi tupci. Černí baroni. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.